Než skončím, rád bych vám položil na srdce ještě jedno. Podporujte všechno, co je pravdivé, dobré a správné, čisté, milé a chvályhodné, co má dobrou pověst a pokládá se za ctnost. To napsal apoštol Pavel v další části toho dopisu. Od okamžiku, kdy se ráno probudíme, naše myšlenky začnou formovat náš přístup k tomu novému dni. A tento okamžik je jedinečná příležitost a zároveň velká odpovědnost, jaký zvolíme směr našich myšlenek. My rozhodujeme o tom, jestli nahradíme starosti, úzkost a negativitu božími myšlenkami. Zaměřme proto své myšlenky na to, co Bůh říká, co je správné, co je dobré, ctnostné, a tím vyženeme z hlavy všechno negativní. Pokud budeme mít Boha a jeho pozitivní myšlenky na své straně, tak kdo nebo co může být proti nám? Kdo nás zastaví? Jeho myšlenky se pak v našich životech zhmotní v činy, a pokud neuděláme toto ranní nastavení, tento setup, tak pak nemůžeme čekat ani žádné zázraky. Bože, děkuji ti, že nás inspiruješ svými pozitivními myšlenkami. Vím, že mají moc změnit naše životy. Prosím tě, abys nám pomohl si je uložit do mysli a nahrazovat jimi negativní myšlenky, pochybnosti a starosti. Pomoz nám soustředit se na to, co je dobré a správné.